Když se chcete projít po svý krásný nový zámkový dlažbě, tak vám prostě nezbývá nic jiného, než si to odhrabat, jo? Ano, inteligentně jsem si na to vzala kecky. Vůbec to neklouže samozřejmě. Ale já vás každopádně vítám u nového vlogu. A teď začnu péct dort. Takže zase po dlouhé době bude ve vlogu trošku jako kreativity, alespoň co se týče takhle toho dortíku. A já jdu pokračovat. Už jsem si to odhrabala i tady u autáka, takže jdu pokračovat. No a tady troška nákupu z Lidlu, bohužel není to sponzorované. Ještě jsem si to neuměla zařídit. Ale na dortík jahody jsem byla u měsíčku, víte, maliny. Já to budu zdobit trošku jako s nějakýma čokoládovýma věcma. A potřebovala jsem kulatý věci, které budu barvit zlatou. A takže jsem vzala teď v Lidlu takovýhle ty kuličky. Pak tohle, což se bude vlastně taky docela hezky barvit. Protože tam chci jakoby nějak namixovat jako čokoládové prvky, ale uvidím. Tak jsem vzala takový jako různě tvarovaný věci čokoládový. Takže tady mám nějakou tyčinku oreovou. Tohle mám na krémy, pak mám ještě ty jejich čokolády na vaření. Jo, mám tady tyhle sty. To je prostě taková jako záruka kvality. No a tuhle jsem vzala malinovou, protože bych ji chtěla nějak zvláštně nakrojit a taky ozdobit, no uvidíme. Samozřejmě kakao, protože ten dort bude tmavý korpus a bude i tmavý vnitřek. Mně se rozsypaly borůvky. No, já už jsem vzala borůvky. Tady se mi rozsypaly. Vzala jsem tyhle borůvky ještě. Měli teď v tom boxu, v takovém tom chladícím boxu, kde mají ty akční věci, tak měli borůvky. Tyhle stály 90 korun, no. Ale chci dělat borůvkový rozvar právě mezi ty krémy. Mám tady dvakrát. Vzala jsem tři mascarpone, jednu ricotu. Tyhle velký smetany, dovnitř půjde takovej ten můj Lindt krém, kde vlastně se svaří čokoláda se smetanou, nechá se to úplně vychladnout a do toho se míchá mascarpone, tak to půjde dovnitř. A ven půjde takhle, standardně kdyby to byl krém dovnitř, tak bych dělala jenom smetanu s mascarpone. Ale vzhledem k tomu, že to půjde jako na okolo dortu, tak to budu dělat jako ten tmavej, takže svařím smetanu s bílou čokoládou a k tomu vyšlehám mascarpone. A to zase chutná, ježišmarjat, já už jsem to taky popisovala, jako co to chutná, jako pikao, nebo jesenka, jo, nebo piknik, no, takový to bílý. No a vzala jsem si tam nový koření, to není nic zajímavého, ale mě je to v takových těch sáčkách, takový tý sekci toho pečení. No a vzhledem k tomu, že se dneska nestíhá, dneska jsme měli jít na suši. Míša oslavuje svoji zelenou tečku. My jsme měli jít na suši se známejma, ale bohužel prostě jsme všichni tak ve smyku, že nestíháme. Takže jdeme udělat Míšovi tohle. Každopádně jsem vám ještě chtěla ukázat své naušničky. Já vždycky takhle před Vánocema já to mám tak třeba 3x, 4x ročně, že mám nějakou spolupráci s Praky, což je česká šperkařská firma. Tu už ode mě znáte. Jo, já mám od nich dva řetízky, mám od nich asi 4 naušnice. Vždycky si vybírám naušnice takový jednodušší. Já mám ty jejich perličky nádherný. A oni mají teď na e-shopu 20% slevu a ještě já mám
kód klasicky SMAJDA20, což znamená, že 40% dolů na všechno. Ale mají tam úplně nově tyhle náušnice, které mám teď na sobě. A já jsem se absolutně zamilovala. A teď mě dneska chválili holky v práci. Jsou to prostě jenom takovýhle jako tyčinky, ale vypadá to v těch uších prostě nádherně. Je to takový jemný, kdo má rád takovýhle ten, je to jemný, nadčasový a fakt jsou krásný, krásná, krásná práce. Takže takhle. No a já jdu teď hodit lazaně do trouby a půjdu začít připravovat ty korpusy. Korpusy udělám, já korpusy dělám furt stejně, furt podle toho receptu víkendový pečení od, myslím, asi. Dávám když tak odkaz dolů a no, já jsem se úplně zasekla, co jsem chtěla říct, že to dělám korpus pořád stejně, ty půjdou pak do ledničky, nechají se vychladit, dají se do ledničky a vlastně budu dělat krémy. Udělám krémy si podle mě, ne takhle, víte, co já udělám? Já si dneska udělám ty čokoládové základy, jako ty svařený smetany s těma čokoládama. Nechám to hezky přes noc vychladit a zítra ráno, než pojedu do práce, tak si to vyšlehám s tou, s tím mascarpone a s tou ricotou. A nechám to hezky vychladit přes den a budu plnit zítra po práci. Nechám ho pěkně ten dortík uležet hezky v chladu a pak ho dodělám v sobotu. Asi tak. Takže, korpus na dort je stejný, jako byl u toho dortu Severuse. A já už jako postup dávat nebudu. Koukněte se, když tak na ten, já vám to dám sem nahoru do íčka. Na 4 patra, na 2 korpusy, které se proříznou, to dělám takhle. 10 vajec, 2 vanilkový cukry, 100 gramů oleje, 400 gramů hladké mouky, 360 gramů cukru, citronová kůra a kakao. Vy vyšleháte těch 10 bílků, musí to být vyšlehaný opravdu do pevna. Až potom do toho polžících přidáváte ten cukr. Opravdu si dejte záležet na tom, aby ten sníh byl vyšlehaný do pevna. Jakmile to uděláte v nějakém mezičase, jste v řiti, budete mít ten to těsto na ten korpus řídký. Potom vlastně žloutky se vyšlehají s vanilkovým cukrem, s citronovou kůrou a já v tomhle případě teda to dala i s kakaem. Stačí to jenom promíchat nějak jako intenzivněji. Já jsem to teda šlehala jako ručním šlehačem, takže je to prošlehané jako důkladně. Tady máme mouku, teď vlastně tahle směs půjde do těch bílků s cukrem. Postupně tam začnu přidávat mouku a úplně až nakonec se tam dá 100 gramů oleje. Takhle je to všechno. Já jsem si připravila 20 cm formu. Nedává se tam kypřící prášek. Je to teda, jak už jsem říkala, možná někde v začátku. Je to podle víkendového pečení od Míši Landový recept. A já jsem s ním spokojená. Takže pro vás v tomhle vlogu asi bude zajímavý, až budu ten dort zdobit. Krásný dobrý ráno. Jde se dělat začátek dortu. Tady jsem si z lednice vyndala korpusy. Tady je krém. A korpusy se povedly krásně. Kejte. Ty jednotlivý fakt jsou nádherný. Tady mám borůvkový rozvar. Tady jsem se snažila už něco jako nazdobit. No a do základu toho dortu dám samozřejmě ten korpus, který je nejbytelnější. To bude asi takhle. Sem bude ten borůvkový rozvar a na to potom bude krém. No. A právě protože dělám to schválně ráno, aby mi to přes den se hezky jakoby spojovalo. A odpoledne už udělám tu horní vrstvu a hezky do té soboty to se to pěkně odleží. No a teď jde do lednice. Tam bude celý den, takhle.
A pak na to půjde světlá vrstva. Toho krému mi zbylo... No. Malinko, z toho se ještě něco udělám. No, takže... A já pojedu do práce. A já bych teda ještě takhle jako... Ježiš, mám strašně jsou. Já bych takhle ještě chtěla ve videu pozdravit Danušku, mojí věrnou, sledující, ale hlavně jejího syna Adámka, protože Adámek je asi jako můj největší fanda. A on mi vždycky jako Danuška píše, že s Adámkem koukají právě na moje videa a že vždycky říká, Lucka bydlí na Kladně, tak na Kladno nikdy pojedeme se podívat. Dneska jsme si zrovna o tom psali, tak já chci Adámkovi poslat velkou pusu a děkuju, že takhle jako s maminkou koukáte. No taková vsuvka a jdeme pokračovat v tom dortu. Vy teď vidíte vlastně tu prostřední část, tady ještě bych to mohla trošku dozdobit. Já jsem schválně vlastně to dělám i malinko přes ten okraj, protože to možná bude vypadat lepší, až tam budu stříkat tu šláčku. Nebo naopak, to bude vypadat úplně debilně, vůbec to nepůjde a já jsem celý dort podělala, jo? Tak doufám, že úplně ne. Teď si dám do zdobícího sáčku světlej krém a pokusím se s tím nějak poprat, tak mi prosím, prosím, držte palce. Takže, moji milí, tohle je finále. Já jsem to nakonec zdobila tím zlatým papírem. Hele, není to nejdokonalejší, není to tak úplně, jak bych si představovala, ale myslím si, že to taky vůbec není špatný. Co? Hlavně, že bude dobře chutnat. Tak já jsem nakonec... Já vždycky, prosím vás, kupuju jakýkoliv čokoládový kuličky. Dobrkýnka! Tam se si drkla. A mažuje tím zlatým prachovým barvivem na, jako na vaření, samozřejmě, nebo na dekorování cukrovinek a tak. A tak takhle, no. Třeba tam ještě něco přidám. Uvidím, ale... No, tak... Snad bude švagřík spokojený. Tak teď vám nechci ukazovat své úžasné povlečení louskáčků. Bonprix, mimochodem, Bonprix. Ale přišel mi svetr. Já kdykoliv se ukážu, jako v jakýmkoliv videu nebo na fotce, teď se možná někdo z vás směje, když vidíte tu dílku, v lila barvě, tak mi všichni píšou, jako, že mi lila sluší.
Já se přiznám, že třeba tahle fialová je celoživotně nejoblíbenější barvou mojí maminky. Moje maminka miluje celoživotně fialovou. Já ji jistou dobu měla tak jako taky ráda, ale není fialová úplně mojí jako barvou. Ale jako za prvý, podle Panettone barva, nebo jak to je, abych to jako neřekla úplně blbě, by měla být příští rok taková hezká studená fialová. A já jsem si řekla, že si tady něco lila ještě pořídím, protože se mi to líbí. Tenhle svetr jsem objednávala na Zalandu. Je to teda Even Out. Je to ta značka, jak mám takový ten svetr svěšený na to rameno. Já jsem si vzala teda XL-kovou verzi. Tenhle svetr je crop topovej. A je schválně, protože tenhle svetr se nosí na bílý košili. Jo, a já bílou košili mám. Takže jsem na to zvědala, jak to bude vypadat. Jako je tady velká možnost, že budu být jako debil, jo. To si řekněme rovnou, ale mně se to teda strašně líbilo, tak já to jdu zkusit. Jako umím si představit, že to bude vypadat líp. Jo, a taky, že bych měla čistější zrcadlo. Jo, ale nějak jako významně, tady prosím vás, sklad krabic, protože nám samozřejmě logicky všechny dárky na Vánoce chodí v krabicích. No. Asi i jiný džiny si k tomu umím představit, ale jako úplně špatný, to není. Jako před Vánocema vždycky jste zasypaný spoustou vánočních dárků od partnerů, se kterýma spolupracujete během roku, to je prostě klasika. Já jsem dostala krásný balíček, mimochodem, to je prostě vůně. Šien! To je Shein parfém, prosím vás, který se také jmenuje. Píše se to Shein, myslím, od Elementals. Krásný poděkováníčko jsem dostala za spolupráci. A mám tam kapsličky oregánový, který jsem mimochodem dodělala. Ty jsem dodělala. A mám tam úplnou novinko. A tohle jsou nějaký doplňky stravy od Lodaites. Jsou to, prosím vás, kapsličky, které jsou s výtažkama opuncie a macešky. Jsou teda určený přímo jako doplňky stravy pro pleť, pro pokožku, chrání před oxidačním poškozením. Obsahují kyselinu hyaluronovou, obsahují vitamíny C a E. A tohle, jo, který přispívají ke klasické tvorbě kolagenu v pleti. Teda musím říct, že na tohle se teda jako speciálně těším. Pak vám ukážu ještě nějaký balíčky. Já tady mám, chápete to, spoustu zrzu. Kluci, a já jim to tady nechám. No. Oni jsou prostě vyčuraný, oni si vlezli na svačinku tady. Vlezli jste si na svačinku, že jo. Jinak mimochodem, komu by to vadilo kuchyňskou linku, já umývám se tak 174krát denně, takže to bych se úplně nebála. Každopádně, dostala jsem takhle, my jsme si s Nikolkou, to je slečna, se kterou já se na Instagramu sleduju asi tak, ale podle mě se s Niky sledujeme snad celých 7 let, co ten Instagram mám. Počkejte, já to otevřu. Tak tady to je. Tak jsme se s Nikol domluvili, ona koukala na nějaký můj vlog, kde jsem právě mluvila o Chrisu Carterovi, že bych chtěla mít ty jeho knížky jakoby tak nějak v kompletu a ona, že by mi strašně ráda poslala ty, který doma má, který už přečetla. Takže mi poslala 4 Kurník Shopping. A mi to tady spadlo. Poslala mi 4, protože co to z toho balíčku tak hezky voní. Poslala mi jeden za druhým Sochař smrti, Noční lovec, Dvojitý kříž. A já jsem jí za to poslala taky knížky, domluvili jsme se prostě na takový výměně. Říkám, hele, já nechci být jako dlužná a mám přístup ke spoustě knih, spoustu jsem toho přečetla, mám tady jako detektivky, vím, že Niky má právě ráda strašně jakoby detektivky, mimochodem já vám dám sem její Instagramový profil a ona taky jako peče, hodně čte, takže jako se taky můžete podívat. A koukejte, dostala jsem, já jsem jí teda žádný dárek k tomu neposlala, dostala jsem grinchovský fusky, dostala jsem vánoční tušky, dostala jsem takhle, ještě tady je Jenkina, je tady Jenkina,
Tohle, cranberry peppermint, to jsou ty jejich styk slízátka. Tady jsou, prosím vás, tady je taková jako vrožička. Ale koukejte, to jsou originální kapsle do Dolce Gusta, prej. A je to Milky Way, Twix, vůbec nevím, kde je Nikki sehnala, a Mars. To jsem úplně vedle. No a jo, ještě jsem vám chtěla ukázat něco. Já jsem dneska byla vlastně ve Slaném. Na hlavní třídě, oni tam tomu říkají Londa, že se tam jako dřív se říkalo, že se tam chodíte jako loudat, jako londat. No a koukejte, já jsem, mám takovou radost, paní byla ze mě úplně vyřízená, ona říká, ježiš, to je tak hezký, že přijde i někdo, kdo má jako takovouhle hezkou radost, třeba se pár na slovo, já škytám. A moje nejlepší kamarádka, moje milovaná Peťulka, mě naučila na tyhle františky. Prosím vás, oni mají několik druhů. Musíte koukat tady nahoře na tu horní etiketu, která je buď černá, zelená nebo taková červeno, bordo. A tohle je vánoční vůně, takže já mám těch německých františků. Mám patery, oni stojí kolem 50 koruny. A potom mají ještě borovici, tu jsem vám tady možná kdysi historicky v nějakém vlogu ukazovala, co jsem si jednou vzala omylem. A mají ještě skořici nebo něco takového, nic z toho mi nevoní, jenom tyhle. Tohle je moje milý, tohle je moje milý vůně mých Vánoc, mých dětských Vánoc. Je to vůně kadidla, klasická taková ta jako kadidlová, to zní divně, kadidlová vůně, miluju. Jako miluju, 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 miluju. Takhle voní moje dětský Vánoce. Já nemám, nebo vůbec jako nepálím takový ty klasický františky, který se ženete jako většinou všude. Já si kupuju už x let na popud právě Peťulky tyhle. A ve Slaném je mají v té rohové drogérii u náměstí. V takový té zapadlý starý drogérce mají je tam každý rok. Já jsem fakt šťastná, že jsem si je tam zase letos sehnala. A že jsem udělala i paní radost, ta ze mě byla úplně vyřízená. Ale já vám ukážu, co mi prosím vás přišlo z Jumu. A jo, mimochodem, dostala jsem od švagrový k svátku k tuhle svíčku. Vůbec nevím, co to je za značku. Magic Woo, tahle Black Sherry Tea. Nádherně má praskací knot, nádherně roztopená. Jako vůbec nevím, co to je. Je to nějaká značka Kráp Brno. Tohle je tak krásná vůně. Skvěle voní, hezky provonila jakoby pokoj. Ale já vám ukážu, co mi došlo z Jumu. Ještě mi přijdou dvě velikosti a došly mi tyhle skleničky s dvojitým sklem, který mimochodem došly perfektně zabalený, perfektně prostě z té Číny jako zabalený. Ale já vám ukážu, co je na nich tak speciálního. No koukejte, to je krásný, co? To dvojitý sklo je vevnitř vytvarovaný do srdíčka. Je to nádherný, je to fakt krásný, ty skleničky, ježiš, mám z nich neskutečnou radost. Neskutečnou radost. Takže pokusím se vám na to dát určitě odkaz. Krásné dobré ráno. Kde pak já to jsem? No. I kladenská nemocnice má krásně vyzdobíno, vidíte? Takhle je tady stromeček uprostřed, já jdu za maminkou, jdu na transfúzku na plánovaný odběry krve, který mám v rámci velké kontroly z diabetologie, protože mě můžou prakticky nabrat všude, v jakýkoliv náběrovce, a tím, že maminka dělá na transfúzním, tak jsme s paní doktorkou domluvený, že mi to udělá maminka. Takže je brzyčko ráno, já jdu za mamí. Pořídila jsem nám nějakou jako snídeň, protože jsem samozřejmě nalačno, takže nějaký čerstvý rohlíčky tady v tom kiosku u vrátnice. Tam dělá paní, která vlastně bejvá i na hokej, takže tak. A tady je. A mají i stromeček na transfúzce. Tak nabíráme, viď? Jsem taková statečná, že na to koukám. Jo, já jsem statečnější. Jo, co si myslíš? Tak
A mě tady vysosá úplně celou. No, to není příkazy lékařů. Přesně. Dneska máme sobotu a my máme posezení po hokeji s rodičema. Tak jsem dělala cupcakey. A jako cupcakey jako asi poprvé v životě, no tak. Bráno to trošku s rezervou. Ale doufám, že budou dobrý. Jinak krém jsem dělala jenom mascarpone se šláčkou. Tak, vánoční hokejová party za náma. Party. V rámci možností, jo. Jako. Bylo to strašně příjemný, strašně fajn. A já jsem měla teda vlnitý vlasy, to mi ještě jako zůstalo. Ale jako jinak načůrali samozřejmě. A tímhle bych tenhle vlog ukončila. Já vám ještě ukážu balíček, který jsem dostala od kamarádky Kristýnky. Byť teda tohle video vyjde tak, že už asi nestihnete objednat, tak třeba nějaký tip pro budoucí narozeniny, svátky, Vánoce a tak dále. Takže vám to teď ukážu. Mně přišel balíček od kamarádky Kristýnky pod Bubiny, to už jako důvěrně, ode mě trošku důvěrněji znáte. A musím říct, že teda mi kápla trošku na citlivější notu, protože teda takhle, první věc. Tohle je květináč z Bella Rose, Bella Rose, nevím, jak se ten web jakoby čte. A tohle je totiž květináč, který já mám v hlídáčku na tom webu asi půl roku, protože jsem ho já chtěla koupit jí, protože my jsme největší zabijáci kytek. Široko daleko. A protože to o sobě vzájemně víme, tak mě jako úplně, no prostě mě dostalo to, že mě zase vlastně myšlenkově předběhla. A že vlastně jsme fakt jako by v tomhle propojený. Tohle je prostě strašně vtipný. Ale pak je tady věc, která mě prostě úplně dostala a možná to bude pro spoustu z vás takový tip na dárek. Jo. A druhou mám já. A po většinu asi budete vědět, co to je. Hrdlička. Hrdlička, taková ta z Kevina, ze Sám doma. Tohle je pro mě něco strašně důležitého. Já si ji dám na stromeček a až ji budu sundávat ze stromečku, tak si ji dám ideálně nikam, kde na ní budu moc koukat. No a pak jsem tam měla nějaký dobrůtečky, tady jako marmelátku. Měla jsem tam od Villeroye takhle stojánek na svíčku, takový svícínek. A měla jsem tady nějaký takhle čajky, svíčandu a ještě takhle andělíčka. Takže to teď takhle k balíčku a já se teda s váma rozloučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak čau!